Minule jsme si vysvětlili, že je důležité, aby veřejná doprava byla přirozená a dostupná. To ale zdaleka nestačí. Sebeoptimálnější síť veřejné dopravy je k ničemu, když ji cestující neznají. Optimálnější. Ve škole nám říkali, že slovo optimálnější neexistuje. Možná. Ale my o slovech netočíme. Dneska se budeme věnovat kvalitě veřejné dopravy z hlediska možností prezentace. Třetím pilířem kvalitní veřejné dopravy je proto přehlednost. Takže nestačí, že nám ty linky sledují směr, kam ty lidi míří a že jim ty spoje zajistíme? Nestačí. Veřejnou dopravu musíme lidem naservírovat tak, aby ji brali jako samozřejmost. Použít vlak, tramvaj nebo autobus musí být jednodušší, než otočit klíčkem u auta. Tak to si teda hodně věříš. Jít do garáže, vzít auto a zadat adresu do navigace zvládne fakt každý blbec. Můžeme si to ukázat v Praze na lince 17. Ta už dříve spojovala Modřany a Kobylisy. Jednoho dne jí zkrátili interval na polovinu na úkor jiných linek. A i když 17 se mnoho lidí nevěřilo, záhy tato úprava přivedla úplně nové cestující. Úplně nové cestující? To jako jak? Protože když tramvaj jede tak často, třeba ve špičce po 4 minutách, o víkendu 2x za 4 hodiny, tak cestující ani nehledá spojení, kudy má jet. Cestující si na 17 klidně dojde o kousek dál, protože ví, že jezdí pořád. No to je hezký, ale takovýhle interval uděláš jenom ve velkom městě. Třeba v Liberci, tam 4 minuty nedáš. Jo, máš pravdu. V regionální dopravě plní podobný účel taktový provoz. Když člověk ví, že mu spoj jede vždy třeba v 11. a 41. minutě, tak se už ani nedívá na jízdní řád. Po několika cestách si to zapamatuje. Pořád si ale neřek, kde se vzali ty noví cestující. Jasně, že část cestujících přejde prostě z jiných linek. Ale mnoho lidí opravdu přestoupí z aut, anebo začne víc cestovat, když je pro ně použití veřejné dopravy intuitivnější. To se prokázalo na mnoha místech v pražské integrované dopravě, a taky v zahraničí. Často byl nárůst poptávky po několika letech mnohonásobný. V řadě případů bylo krátce po integraci potřeba páteřní linky posilovat, a to zejména meziměstské dopravě. Například mezi Prahou a Slaným, nebo Prahou a Mělníkem. Pořád to zní jednoduše. To jako ty lidi přišli na zastávku a najednou věděli, že každou chvíli jezdí 17 na metro? No, tak snadný to zase není. Když máme ten funkční a přehledný systém, musíme to ještě lidem sdělit. A proto čtvrtým pilířem kvalitní veřejné dopravy je informovanost. Cestující nebudou veřejnou dopravu používat, pokud se o jednoduchosti nového systému nedozvědí. A vyvěsit jízdní řád na zastávce opravdu nestačí. Systém musí aktivně dostávat novinky k široké veřejnosti. To ale přece není žádná novinka propagovat veřejnou dopravu na sockách. Dělá to fakt každý kraj. Jenže Instagram a webovky zdaleka nestačí. Informace musíme dostat i k cestujícím, kteří nechodí na dopravního systému a nesledují dopravní témata na sociálních sítích. Takže musíme využít všechny možnosti, jak výhody a novinky v dopravním systému propagovat. Dobrou možností je třeba propagace na vozidlech, i v nich a na zastávkách. Třeba tady na tom plánku je krásně vidět, že linka 17 jezdí často. A toho si cestující všimne, i když ho nebude zajímat nic víc. No a když takovéhle spojení zavádím nově, tak takovéto páteřní linky ještě zvýrazním. Takže linky cestují často zvýrazním. A co dál? Můžu zdůraznit taky přestupní uzly a návaznosti. A na vozidlech můžu vypíchnout třeba nabídku přestupních a celodenních jízdenek nebo různé turistické cíle, kam se může veřejnou dopravou dostat. Pamatuju si, že ve starém nátěru PIT byly na autobusech propagační hesla. To jako mělo tenhle důvod? Přesně tak. Bohužel v novém nátěru už se na marketing systému moc nemyslí. A to je škoda, protože třeba přestupní tarif je potřeba cestujícím pořád zdůrazňovat. Je tady aspoň nějaký kraj, který takovou propagaci na vozech pořád používá? Příkladem může být Ústecký kraj, který na autobusech výrazně propaguje výhody systému i různé cíle. Navíc aktivně pracuje s marketingem zelených autobusů a povedlo se jim během pár let z rozpadající se veřejné dopravy vytvořit kvalitní integrovaný systém, který si snadno získává nové cestující.
To je sice hezký, tyhle všechny skvělé informace, ale k čemu mi to bude, když třeba ze spožděného vlaku nestihnu přípoj, který potřebuju? No jasně, protože ten systém musí být taky spolehlivý. My nechceme dopustit, aby cestující přijel domů o hodinu později z práce proto, že mu ujel přípoj. Pátým pilířem kvalitní veřejné dopravy je proto spolehlivost. Spolehlivost. No, taky už se mi třeba stalo, že spoj vůbec nejel. No, na tohle je každá pouška krátká. Spoj, který je v jízdním řádu, tak prostě jet musí. Protože když cestující zůstane někde, no tak to může na tu veřejnou dopravu zanevřít úplně. Potom všechna naše snaha a všechny peníze vražené do veřejné dopravy jdou úplně k čertu. Takže pro objednatele musí být naprostá priorita, aby všechny spoje, které jsou v jízdním řádu, opravdu jeli. Může se ale přece stát nehoda. No jasně. A cestující to výjimečně určitě pochopí. A pak je důležitý, aby se o takové situaci snadno dozvěděl. A aby nezůstal někde stát úplně bez náhrady. Ale hlavně nesmí docházet k výpadkům spojů, protože dopravce má nedostatek řidičů, třeba protože jí málo platí. A nebo kvůli tomu, že dopravci vůbec nedrží zálohy. Počkej. Ty jsi nějak zamluvil to, že mi ujede přípoj. Jedu si takhle jednou z Prahy do Barántický Brutice. No a v Lysí nad Labem si chci přestoupit z vlaku na autobus. Jenže vlak má spoždění. K tomu slouží garantovaný návaznost, aby v případě spoždění spoje počkali. No tak to uvidíme. Doufám, že mi ta 442 teda počká. Příští stanice Lysá nad Labem. Takže 442 pryč, ostatní přípoje taky. Na to kašu, příště radši pojedu autem.